sportu zdar a hokej zvlášť ze zimního stadionu v Kladně. Vás vítá Jakub Kameš a Tomáš Mastík. Dobrý večer. Kladenský stadion se dnes stane jevištěm nejúžasnější bitvy všech dob. Ano, je tomu tak. Proti sebe nastoupí dva vynikající celky ze čtvrté A a svedou nelítostní souboj o maturitní titul. Tyto dvě družstva už se připravují na ledě na svůj velkolepý zápas. Pojďme se na to podívat. Zahrávací formace. V prvním týmu vystoupí Eliška Pudivítrová, Zuzana Procházková, Matyáš Miškovský, Alexandra Rodriguez a hostující Jakub Šváb. V druhém týmu Aneta Míková, Lucie Sklenářová, Gabriela Skleničková, Renata Kunrtová a v bráně Bára Lišková. Zahrávací formace jsou nám jasné. Tomáši, co si myslíš o připravenosti obou dvou týmu? Tak určitě, Jakube. Myslím si, že obě dvě mužstva jsou výborně připravené a tvrdě dřeli pod svojí trenérkou Soukupovou a myslím si, že jsou výborně připraveni. Uvidíme, co nám tento zápas může nabídnout. Ano, za chvíli zápas začíná, pojďme se na to podívat. Thank you.
Zdravíme všechny fanoušky atletiky z atletického stadionu v Kladně. Dnešním meetingem vás bude provázet Jakub Šváb a Jiří Weber. Na překážkách se uskuteční nelítostní souboj mezi Frajmišem a Zikmundem. Na výšce se předvede skvělý skokan Krumpolc a na dálce uvidíme věrného posluchače panku Jiráka. Ve vrhačském sektoru se nám představí dlouhonohý mastík se svým kladivem a s obrovskou touhou po vítězství. A podíváme se také na miláčka fanoušků Homéra, jak si rozumí s koulemi. Bohužel, diskvalifikováni byli Novotný s Kamešovou. Přesvědčte se sami. Ano, a teď máme ve studiu trenérku Soukupovou. Dobrý den, jak byste zhodnotila výkony svých svěřenců? Myslím, že letošní sezóna byla úspěšná. A jakou máte představu o jejich budoucnosti? Čeká nás letošní sezónu zakončit a čeká nás ještě jedna závěrečná zkouška. A ta teprve prověří, jestli naše čtyřletá i pětiletá spolupráce byla úspěšná. Děkuji a loučíme se s vámi ze studia z Kavčích hor. Na viděnou.